tohle video je vyhlášení soutěže. Další soutěž bude 20. do 28. o nejhezčí video a kdybyste slyšeli Viber, sorry, ale mě píšou holky a jdeme na to. Takže tady Viber, kde se omlouvám. Takže gratulaci dostane LPS Funbalík jsme vlastně to. LPS Catherine, bohužel, takže gratuluju, takže gratuluju a můžu se současnit jiný soutěže 20. o Funbalík zase, o nejhezčí video, takže Catherine, gratuluju. Like a odběr dostane Kaj, LPS Oli, like a odběr a music video dostane, to je tak napínavý, já to dělám tak rychle, protože mě bolí ruka. Takže LPS Niky dostáváš like a odběr a 2 funbalíčky. První dostává balíček dostává teď jde otevřít. První balíček dostává Kaja Fousek. Takže zítra ti to pošlu. Ne, v úterý, protože zítra jdu do školy, protože máme. No. Takže v úterý ti to pošlu. Kaja Fousek, gratuluju. To je jedno. A poslední balíček je tento. Tyjo. Vždycky jde takhle. Už jsem tam vypl. Já mám tady kolik. Takže jdeme na to. První funbalík. Jo, a to video můžete natočit, ale nemusíte. Je LPS. Čekejte, tady LPS. Do toho spadlo. Je LPS. Trošku nejde takhle celý, že jo. Je Bílá orlice. Konečně jsem to otevřela. No to měla totiž takhle. A jen to kouslo, mě strašně začal bolet zub. Takže Bílá orlice dostává funbalík. Kaja Fousek taky dostává funbalík. Niky, LPS Niky odběr a like. Gratuluju. Music video. A ještě abych urychlila, dělám další soutěž o funbalík další, o nejhezčí video. Tak se můžete teď přihlásit a čusák. A o nejhezčí video vyhraje funbalík, takže ahoj.